Takže čus lidi, dneska se bude hrát Dota a je tu se mnou Toxicus a Avast. Čus. Rozvěříš let's play, jo? Jo. Na virusu. Jinak proto ta naga. Jako, když chce mi tak ať jde, no, já si stejně mám puka, takže... Dáme zase to. A tak se pěkně. Ještě se randomuju. Už jsme v piku, jo. Tak, už jsme v piku, přesně tak. Počkej, kdo je to šel ten mě s tou drovkou, ten debil? Já na ně počkám, až co si vemu, abych si nevzal puka a nebyla to sebevražda, ty vole. Randomec Skyward, randomec Earthshaker. To je dobrý náhodou. A on to repiknul, debil. Ty vole, to je zase tato svině. Já si toho puka asi vemu. Tak ty to zapukávali, že bys... Ty vole, moc to právě neválím, vole, pojď se mnou na hru. Tak to bude... Kiri, to venč pohledu. No musí, jestli chci jít na mě. Exactly so. Tak, postavíme botu, přestože jdeme nahoru. Tohle bude určitě to nejzábavnější, co jsme kdy hrali. Drohka si koupila kurýra. Nechápu. Retard. Jde na to. Commendable notion. Doufám, že zase dostanu nějaký kretény k sobě, třeba ten Zeus s tou drovkou zrovna. Já jsem Zeus. Já vím, že jsi Zeus, ale. Já tak tam mě pokusila. With alacrity. My move. Drovka mě měla vmět. Radku, budeš hrát agresivně? No, na začátku určitě ne. Dobře. Teďkon si okamžitě pošlu. The battle begins. Absolutely. I find myself strangely drawn to this odd configuration of activity. I proceed. Just so. Ty vole, jsme to tady povedlo poblokovat, takže jeden tak blokuju dost pozdě, ale... To je pompy tam je úplně, no. Nelestal, jo? A Clinks. Very well. My tu máme fantomku. Ty vole, nevidí to mě. Již fantomku už jsme měli třikrát za sebou, ty vole. I venture forth. Uf. Dead Prophet tady. Commendable notion. Jako vážně. Já si myslím, že je strašný. Indeed. Jak tam jde, ne? Kde to byl? Ember. I have much to impart. No tak Ember, no. Chceš manu? Dobrý, mama. Vem si ten bottle charge, že ty máš, tak já si ho vemu. I venture forth. Tak už jim... Hej, tak Filip říkal... Very well. Že to prej můžu kásit do země. To byl Macek. To je Macek, to sám, prosím tě. My move. Ten Ember je na začátku strašný papír, přímě. No a ne, papír na Redstone nebo. Vypadá na to, hele. I go at will. Hra s tím jeho jak nic. Tyhle, vyslal tu svoji radianci. Bohu, půjdeme jako první.
věcí. They shall regret this. Co já stavím teď? Power Trady, že jo? Takže tohleto... A už potřebuji tu runu zasranou. Just so. We are in accord. Já už tě ultinu, aby se tomu těžku vychýl stíhala. Je tu haste, super. The vessel proves useful. Ten pak budu potřebovat až my move. I go at will. Here I am. We are in accord. I raise my game. I venture forth. Utíkej, nebo tě najdou. Deny. Exactly so. To je odstala jde na tento konec. Very well. Jsi na midu? Já jsem dolá. With alacrity. On to taky vypadá slyší. Klink se, chudák. They deserve no less. Příštím na vluha sundám jedním hitem. In pursuit. Jako to, co mám. Behold! Ale na kolik rozbíl. Ale byl to každopádně fail jak prase. Skutečně jsem se připravil do asi 100 goldů. Já mu mám ho. Absolutely. A chcípnu, sakra. Ale dostal si Klinkse. Mám XP, on je nemá. My turn. To je jinak. How fitting. Don't run. Jak to zrušil, ne, blbec? My move. And amuse me. Fair game. The motion, Cassie. After them. Strength out of season. Commendable notion. Že by tu byla runa zase? Ale well. Ta desprofeta s těmi netopírama, nevím jak to nazvat. To jsou duchové. Exactly so. Jo. Super. I may require this at some point. Jsou oba na topu za to. Jo. Potřebuju šestku, pak si je podržíme a sundáme jak nic. S tvojí ultinou, upřímně. I go at will. Stay and amuse me. I have much to impart. Hold! Less long and up if you can. Už jsem ho dostal za sebou, dva. Na dva skole. Indeed. Kámo, ten Klink si strašně myslí. Jo, a není tu fantomka, ten předtím teďka chcípnul, takže jako o tom žádná, ale... Skoro má na boty, no. Commendable notion.
teď jsem si omylem zrušil invy s tím. We are in accord. Nebo teď už je to nějaká malá chvíle, ale jako... Já budu stát tady v dosahu toho, že dostávám XP, ale budu neviditelný. Your middle tower is under attack. To je blbec. Presumably a pity. To jsi neviděl tenhle kill, hala, co jsem zrovna dělal. Absolutely. Tam prostě stál, ne? A měla to HP. Hey, metamorphosis. Už mám ultinu. Destroy. Já už tak. Ale Emrvára nemám manu. Ale jsem já to, že jsem ho vzal první a potom jsem ho zabil, že teď budu mít další killing speed. Blood Seeker. Já už jsem skoro ultinu. Dobře mu dáváš, kámo. Hej, jo, super, regen. Mám ultinu. To já už mám asi 10 let, kámo. Až se zrodí, tak to bude. I proceed. Easy hra, kámo. Commendable notion. Co to je tyhle suky? To tady ty ohnivý remnanty jsou toho Embra, on se na ně přemysluje. Dobrý, jeden vzal, druhý taky. Třetí taky debel. Použít to neumí, ale ono to taky stojí dost many, upřímně. Mm-hmm. Už mám tisícovku, potřebuji 2100 na blink. Dělej, with alacrity. Your middle tower is under attack. Mine, yes. Exactly. Tahle hra zatím jde tak, jak měla. Jdu do tajného a pak ho dostaneme jak nic. Vsadíme se. Já mám ultinu, jo? No jež, jsme na boty. Ty vole, Klinks. Já už tam jdu. Ale teď úplně mě měli na ráně a nedostali mě, ne? Very well. Zase botlu. Kdyby si se všiml. No, no já jsem se všiml už, protože mi málem natřel prdel. Já vím, no. Dobrý, někam jsme zjeli. Všichni, no. Takže Fantom... Já jsem to říkal. Řekl jsem to jako, tak jde někam. Just so. Je jako, taky ty dobrý. Indeed. Exactly so. Takový to, když si myslíš, že na tebe přijede a neudělá při to. Ty vole, ten dostává tak, že se z toho neprobere příštích 10 let. 10-4. Rape. Zatím teda. Už to je hrpo těžko odlačit, ale k tomu, že máme dvou dobrý náskok. Dobře. You took that
Protože já srandu, já dostávám asi i za to, že někoho zabiješ ty a já jsem tě přeřekl ultinou. Jo. Super. The enemy's middle tower has fallen. Počkej, ještě ji prodám, protože si koupím tady. I do enjoy an occasional blink. Hej, upgrade ulti. To jo, teď jsem to poslal, jsem se žádám na jedničce tu blinku, ne? Commendable notion. Tečkon co, tečkon asi linkeny a potom hex, já to tu mám nastavený už. Just so. Ten Ember tu není, no. Asi už toho má dost. Pack out. Alebo se na to. Spíš bych tě věděl, tak si to převedu, kamarádi. Neutíkej, neutíkej s ním. Tak dobrý, no. Exactly so. Ultima možná se čím to? The enemy's bottom tower has fallen. Takovej lag. Končil můj dominating, ale zase už mám blinku. Tak ono to je jedno. Do té nějaká zabugovaná, tam já tam teďko asi už třetí hru vidím buyback stát. Jo, a Filipi potom vysvětlí, bo má se k nipom říká, jak mám hrát Zeusa, jo. I go at will. Indeed. Čtrnáctá minuta a mám blinku. Protože Dominating to zařídil a ještě Tower kill. Nebo Tower prostě, že jsem dostal 500 místo 200. Moje odpojený hotel. Less larva. Jo, tomu Crunchovi jsem tak natřel zadnici, že jsem na to vykašlal. I go at will. No dostal si peč, ne? Pál jsem kostel. A tady to dostává i ten Ember, jako upřímně, ten neví, co má dělat první. Krátku, až to uděláme nějaký gank, ne? Mohli bysme, no. Dolu, máme spoč. Jo, oběhnem to. I proceed. Absolutely. I'm all day. Dobrý, ona to tam za vás vyřídí. Na zpět jedna, už mám 5-3, ty vole. 1-2-5. Puštěm ten mid, ne? Já se prošel. Another transformation. My move. With alacrity. Commendable success. Very well. Another round. Let the world end now. It matters not to me. Bug was just killed by Zemdian masses. I am better than the double. On má velký ten. A skoro repeater. Aha, a mě on Blotka nasolal, tak je dost... ...prdený, no. Ten Blotčík je dobře.
Ale plat je tak easy, že to jsem vlastně mega. A úplně mi přestali jít. Jo, já jsem mohl hrát dřív a proto jsem Indeed. Klam on ten. I venture forth. We are in accord. Ještě ne. Šetří. Stihl jsem se odblinknout a můžu si tu nakoupit. Exactly so. Škoda to nemusel, abych si tam blinknul. Jo, já jdu radši do hajzlu. Locker jo, si dělá prdel. No, to mluvil na mě, protože mě zbylo 100 HPček. With alacrity. Absolutely. Jseš vůl. Dire structures are fortified. I go at will. Elevation, that's for your impertinence. Že jsi ho nedostal. No trochu. Netrefil jsem ten Silence. Ale zase jsem dostal toho Embera, který už toho musí mít plný zuby. 1-10. Víš co, ještě napíše Lakr. Your bottom tower is under attack. Tak já mám za chvíle refresh. 12-stovek. Frajer upřímně. Psal Lajona, jo. Your bottom tower is under attack. To myšleno naprosto, naprosto bez sarkazmu. Your bottom tower is under attack. Jak to udělala to? Your top tower is under attack. Pa. A prize. Your top tower is under attack. Bye bye. I have much to impart. Your top tower is under attack. A welcome transformation. We are in accord. Your top tower is under attack. They shall regret this. Takhle se farmí, kdyby to někoho zajímalo. Jdeš Dagonu? Ne, jsi blázen. Ne, Eric. Co kam? Jestli jedeš Dagonu nebo co tam stavíš? Go to Exactly so. Very well. O, takový blink, to mi nejlepší. Commendable notion. Protože lívno je nakonec prospělo. Absolutely. Ten blad cíkr je úplně retardovaný. After them. Tak to nepochopím. I venture forth. Just so. I proceed. Very nice. With alacrity.
Tak já bych to zkoušel. Stejně už moc šancí nemají. Hele, Ember. Ta blbka ho vyměnila. The enemy's middle tower has fallen. The enemy's top tower has fallen. Jo, no, někde tady byla. Very well. Tady po ní pohlížím. Behold! In pursuit. They deserve no less. Hele, hoši, pojďte na mid. Jdu tam. Bracha, jdi. Nechoď tam. Super. Jsi prdele, kámo. Trhej. Jo, dobrý. Tak, další krci šel pro své. Stůj na místě. Nechoď. To je byla cikrova ultina, která spočívá v tom, že čím více hejbeš, tím větší dostáváš. Ne, tím více hejbeš, tím double kill? Tak proč ne? Ani jsem ho nechtěl. Kurva, já nevyhrám nic. No, víceméně. Tam by to byla sebevražda, nakonec jsem si to rozmyslel. Dire's structures are fortified. No, já jsem se nechtěl pitvat na refresh orbu, protože by si mě stejně nezabil, no. A klid. Vítává zase. Co já si dám na spell? Ty vole, ty tady, co přemýšlím, že jsem na spell a pomalu jsem to koupil. Dead Prophet je s náma nebo proti nám? No. Takže musím teď vám jako kráva. Pojď, až ti dojdou ty duši, tak je dáme jak nic. Povídejme, prosím. Your bottom tower is under attack. Ty krávo. Teď jsem to dost posral. Tak nás zase rozložil. Kašlu na blink, jste vědět. Your bottom tower is under attack. No dobrý, schodí nám první věci. Bylo na času. Ten Bloodseeker bude ještě bolet, to bude. Your middle tower is under attack. Děkuji, že jsem potřeboval tu věc. Deset, čtyři, deset, no to Macek nedává ani skilly. Já mám 7, 5, 6. I am done. Ale toho puka si dávám čím dál tím víc. Ale na midu mi nejde. Hala, dva hodně jsem odpojil, tyjo, tak to jako bolí. To je na nic, protože víš, že prohráli, no. Gagalivers. I venture forth. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen. Ah, no, se zabila. Nejdu zabít. Já tak odhadoval teď to rád jediné, protože jsem tady poslal na jedno. Ale vypnul jsem si auto taky, protože mi to přijde na Your bottom tower is under attack. Já se přijdu do prostředka. Já tam budu taky. Tačko. A už je to ani nejde skoro ani nestojí manu. Ty bojíme. Tak to byla hezká ulti. We are in accord. Stay near.
To se mi najednou přesypalo do úzky. Jsem přemýšlel, jestli to stínat nebo ne, takže. No, to je dobrý, já jsem support přece. Ne, jako radovaně. Čeho? Já jsem vybrat toho, co nebo co tam bylo. Spáš. No, já jsem udělal ty jaybat, jsem se nic. A byl se silence ještě, no. To je hrdinové, co mají silence, ty poplací kratidle proti těm mužským počítačům. Protože z toho skoro 866, nebo kolik to mám, jo. Tak mám tak 4 smrti vodní. A on má 1085, to taky nějak zázračný není. No tak jako když prohrávají, tak jo, upřímně, já se divím, že tu celou dobu není Phantom a ona to lívla. Your middle tower is under attack. That was an exceedingly odd metamorphosis. Jako ještě by to mohli vyhrát, že? Měli bychom s tím něco dělat. Your middle tower is under attack. Já tam jdu. Just so. Your middle tower has fallen. Absolutely. Ultra kill. Very well. Not yet. Tak proč ne? Ty ve, jsem z těch téčko značil. Ale bude Linkeny. Budu mít. We are in accord. Už budeš mít refresher zase? Exactly so. Tato hra je prča. To mi to baví. Je mohla zabít jak nic. Teď jenom kill steal. Protože to všichni do toho se bral a... Chtěl bych. Absolutely. On se i jdeme, ale to je to nevím. Je podrovce. Lol. Fuck. Hey, metamorphosis. Co mám, 16? We are in a burn once more. Very well. Třeba tady čirou náhodou potkám runu. Double kill. To HP. Mega Toxicus, nice. To mi zachránil zadnice, jako. Takhle se hraje, kdyby to chtěl někdo vědět. Exactly so. Lincoln Spear? With alacrity. Ne, myslel jsem ten double kill. Double kill. Tohle není rád. Ten je nahejstovaný ještě, jak já mám málo. Jsem orku a zdrží jako. Tak něco. Měl jsi vyhodit Link. Link, dělej! Ty vole, jsem nemohl. Blink jsem taky nemohl, protože mi konstantně ubíral ten jeho silence, ještě jsem nemohl nic. Že silence není na itemy, bo ale ubíral mi ten jeho kvéčko, že jo? Jo, to jo. Ale ty jsi najednou na to. Jako ten cooldown. No, já jsem už se odblinkl dvakrát a horku jsem použil jednou a odchází nám běže, takže bych to pušnul, protože hrajou ve třech a hrajou líp než my. V pěti.
No líp ne, ale mají docela na to ty. Čerty? Skore 5-1, jsem mi stalo 900. Já jsem měl 5-1, 14, 4. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Your middle barracks are under attack. The enemy's top tower has fallen. I'm under attack! Your bottom tower is under attack. Not yet. I am not ready. Your bottom tower is under attack. Not bad. Oni to vyhrajou nakonec ještě. Protože Venge, vole, retardovat. Your middle barracks are under attack. Unstoppable. Your middle barracks has fallen. The enemy's top barracks has fallen. Your middle barracks are under attack. Your middle barracks has fallen. No, ale ty creepy dostanou toho mita. No ty nás. Ježiš, 989. We are in accord. Na range jsme dostali, jo. To je jedno. Aspoň, že něco. Destroy. Ale tím, že líp nejim pomohli, tak bysme to dali úplně jak nic. Attack! Jo, no, mohli bys. To je pravda. Ani, ale budou. Tak ne, no. Počkej, schválně. Tak dobrý. Jsme nenápadný jako kráva. Jsme nenápadný jako kráva, přesně, no. Ty vole, proč? Já už jsem jde. Kurva. Dobře mě dostali, jo. Já jsem dostal silence, ani nevím, jak se to stalo. A další jdou blady. Pipka. To je král. A to jsem přišel. Wicked Sick, Lichter za mě dostala. Jsem počkružila blabstvo, tak dobrý. Když se oživím, tak si našetřím na... Nakonec to vyjde, ale ona má Bloodstone, tak bychom to potřebovali pušnout dost rychle a ubránit to hlavně tady. I'm not rich, I'm performing. Hrozně. Pouštěli jsme si to, ne? Nakonec na tý... ajně. Tak dobrý. Ne, to jsem chtěl já. Bych se dal. Fair game. Dire structures are fortified. The enemy's bottom tower has fallen. Exactly so. The enemy's bottom barracks has fallen.
Commendable notion. I proceed. Nahoře jim to zboří baráky. The enemy's top barracks. Bacha, pryč, pryč. Exactly so. Hej, čím se, jak budu zemřet ten Kranks? Absolutely. I venture forth. We are in accord. To nestíhají, ani kdyby měli výbol pět. Commendable notion. Tak jo, jdu tam zase. Jdeme rozsekat na straně. My move. Jo, ona chcípla, kdo ji dostal. We are in accord. Jo, no tak ne, tak lež. Just so. With alacrity, I may require at some point. Ale ten můj ultra se nejde. They shall regret this. Oni jsou fakt silný dohromady. The enemy's middle tower has fallen. Slyšíte něco jiného než mě? Jo. The enemy's middle barracks has fallen. Slyšíš to, jo? To je nahodně, to bude muset odstranit. Já jsem si dělal trendu, co myslí, že kdy. Já si pak poslechnu, jestli tam něco slyšet, tady ještě to odstraním. I tam je ultra kill pořádně, a tě vidět. Your middle tower is under attack. Turnabout is fair play. I go at will. No tyjo, to bylo od nich za všechny prachy. Haste! Very well. I proceed. Seberu to, rune. Už tu seberou vodu. Absolute. Už jenom z principu, že prostě vodu to rune. We are in accord. Takže nahoře runa není. Tak je dole.
at will. Jo, jdeme Roshana, až se trápí. The vessel proves useful. My move. A náš tým jeden utahá. Tak to udělám. To je indeed. This room is blank. Immortality. Jako teď, i kdyby chtěli, tak vlastně to nevyhrajou. Okay. Kde je to jen zpatře něco? Má kristalskou... Hej a... Dělej teď. I proceed, puck out! We are in accord. Dire's structures are fortified. Lol. Já chci ještě ten item. I venture forth. Radiant victory. Kolik dostanu bodů? Mně se furt objevuje ty vole 40 bojka. Teď jsem jak tohle regenerace. Takže tohle byl Puk. A mějte se, čau.